křeče v kolečku, co jo? To už nevím. No jasně, ví každý jiný. Procesor. Nějaký trpaslíce. Elektřina. Procesor! Procesor. Procesor. No asi vodolost, to je velká asi rychlost. Rychle nějak. Ne? No já si myslím, že je hodně rychle. Hodně rychle. Ultra rychle. To je možná to, že počítače budou jakoby chytřejší než lidi, ne? Nebo něco takovýho? Ne, vůbec ne. No, teď už ne. To bude něco s můrama, že si ji nesmíš dotknout, jinak tak už nemůže říkat. Moon? To je ten něco smívání, ne? Nebo něco tak... nový měsíc? Ne, vůbec nic. To je nějaký Honza. Nějaký herec. To je zákon, který říká, že jednou za 18 měsíců to roste dvakrát tolik. Rok 69, náhoda, nemyslím si. Tematika, ne. Tak bysme tam letěli, přátelé. Tak pár minut? Já se omlouvám, já jsem se zase na tom, že jsme letěli 3 dny. No, kdyby to rostlo tak rychle, no, tak bychom tam byli tak za pár hodin, bych řekl. Jako. To by bylo asi hodně rychle. To můžu zkusit spočítat. Bude něco mezi 2 a 5 minutama. 2 dny? Minutu? Tak ten rok, bych klidně řekl rok 2. Nevím, řekněte. Vzhledem k tomu, že třeba vůbec nemůžu řídit, tak mě by se nic nezměnilo. Tolik ručiček. Hodně dlouho bych byl schopný jezdit, počítej, ale asi bych už nejezdil, ale lítal. Možná i celý den. No, moje přítelkyně je ekoložka, takže myslím, že bylo lepší, kdyby všichni jezdili na kole. To bychom mohli obět pomalu celou země, kole bych řekl. Milion kilometrů. Když to všechno jde dopředu a furt. Slyšela takový vtip, jak se předhání internet, mobil a nevím co, kdo je lepší. A elektrika pak řekne, tak máte smůlu, jako bez mě nejste nic, takže asi tak jako bych to viděla.